Dobře, přistoupíme tedy k volbě předsedy finančního výboru. Já navrhuji, aby předsedou finančního výboru se stal inženýr Eduard Hromada, PhD. Další návrh, pane Zopad. Je tady návrh na inženýrku Kotovou. Další návrh. Nejsou, čili dávám hlasovat proti návrhu, to je proto, aby se předsedkyní finančního výboru stala inženýrka Tomana Kotová. Kdo je pro? Pět. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Nyní budeme hlasovat o původním návrhu, kdo je proto, aby se předseda finančního výboru stal inženýr Eduard Hromada. Kdo je pro? Osm.